Každý zločin je zavržení hodný, ale zločiny, které dělal Miloslav Sláma, jsou možná ještě na vyšší úrovni. Protože stejně jako asi nejznámější kauza Stodolových, i Miloslav Sláma se rozhodl zaútočit na ty nejbezbranější, což jsou velmi staré a takové, řekněme, vedché babičky. Nakonec v roce 2005 stanul před soudem a byl odsouzen za 3 vraždy starých žen ve věku 82 a 91 let. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes si budeme povídat o další takové hnusné bestii, která se rozhodla, že si vybere v uvozovkách tu nejjednodušší cestu, jak se dostat k penězům. A to, že bude okrádat a bohužel následně i zabíjet velmi staré, téměř nemohoucí vedché babičky, opravdu ve věku kolem 80-90 let, aby měl co největší šanci, že se samozřejmě nebudou bránit a že to pro něj bude jednoduchý a rychlý způsob, jak přijít k penězům. Dnešním vrahem je Miloslav Sláma. Narozen v roce 1971 ve Žluticích u Karlových Varů a můžu vám říct, že už poměrně brzo přišel na to, jak může zneužívat lidi. Začneme neplacení výživného, zpronevěry a takový malinkatý kousíček, jak začal opravdu podvádět nejen stát, ale hlavně vlastně skupinu lidí, kteří jsou velmi jednoduchým cílem. Je fakt, že si založil firmu, jehož výtěžek spočíval v tom, že prodával pohlednice, které papírově měly vydělávat a měly ty peníze se dostat k mentálně postiženým dětem. Samozřejmě v životě žádná charita nebo žádná skupina, která by podporovala právě tyto děti, nikdy žádné peníze od něj neviděla a opravdu to používal pouze proto, aby se dostal k penězům. Působil na své okolí jako poměrně takový slušný člověk, rozhodně to nebyl nějaký hulvát nebo alkoholik nebo tak podobně. A tohle byl jeden z takových těch osobnostních rysů, které mu právě pomáhaly vlichotit se do společnosti tady těch starších lidí nebo obecně lidí, kteří si tak jakoby nedávali tolik pozor na své okolí. Miloslav Sláma se vyučil lakýrníkem, jednu dobu dělal i řidiče či revizora, ale evidentně zjistil, že existuje jednodušší a rychlejší způsob, jak si vydělat peníze. Když jsem zmiňovala tu jeho firmu Humanis, která měla ráda by pomáhat postiženým lidem prodejem plyšových hraček anebo teda potom pohlednic. A když přišel na to, že tohle to jako funguje, vydělal si něco kolem 10 000 korun, tak si tak říkal, že by mohl zkusit to trošičku dělat jinak a ještě jakoby rychleji přijít penězům a tomu se dostáváme k prvním napadením, které udělal. První loupežné přepadení spáchal v Plzni v roce 2001. A bylo to poměrně jednoduché. Starému muži, který právě vycházel z banky, kde si vybral své úspory 25 000 korun, přiložil na krk nůž a pod pohruškou, že ho zabije, tak si právě od něj těch 25 000 korun vzal. Poté se rychle zdekoval, starý muž byl zraněn tím nožem na krku, naštěstí tedy přežil a nestalo se mu nic tak hrozného, ale věřím tomu, že psychická újma byla hodně veliká. Sláma se vytratil, a protože zjistil, že ha, za jednu malou akci, kdy mě nechytli, jsem si vydělal najednou 25 000, to je lepší, než prodávat plyšáky nebo pohlednice, to přece jenom nějakou dobu trvá, musím mrznout venku, takhle to bylo poměrně rychlé. A taky právě pokračoval v těchto loupežných přepadeních, spáchal minimálně ještě další 4, jak v Plzni, tak poté i v Klatovech. A o rok později si vytříbil svůj modus operandi a vytříbil si svoji cílovou skupinu. A to jsou právě staré, poměrně takové hubenoučké, malinké, pod 150 cm vysoké babičky. Teď vás to možná šokuje, protože mě to šokovalo, protože celkově těch jeho přepadení bylo 34. On opravdu přepadl 34 starých žen. Všechny byly ve věku mezi 67 až 94 lety, takže opravdu to byly starší ženy. Jeho modus operandi byl v zásadě vždycky stejný. A mimochodem to právě spojuje všechny ty napadení a ty loupežné přepadení těch žen. Takže většinou si někde na veřejnosti, na zastávce nebo u obchodu, tak si vybral z dálky nějakou starší ženu, která byla za A sama, za B už byla starší, nebyla to žádná herdek baba, ale naopak to byla taková, jakoby, jak se říká, věchýtka.
Psalo se o tom, že většina jeho obětí, ne-li úplně všechny, tak byly opravdu malého zrůstu, hubené a takové, jakože kdy měl prostě sláma jasnou převahu nad nimi. Navíc to byly ženy, které už na první pohled byly takové, jakoby, chci říct, nechci říct přístupné, ale prostě nedávaly si takový pozor, jak už to u většiny důchodců bývá, bohužel ještě pořád a je to logický, nejsou zvyklí na to, že po světě chodí bestie, který zneužívají právě tyhle ty důvěřivý důchodce, takže právě takovéhle ty důvěřivé babičky si vybíral a takovým tím svým nonšalantním způsobem velkého slušňáka a fakt opravdu jakoby hodného chlapa je následoval nenápadně až k jejímu bytu, kde následně za chvíli potom tak zazvonil. Když mu otevřeli, tak tím takovým tím slušňáckým způsobem tak je požádal, jestli by mu náhodou nemohli půjčit papír a tušku, že právě se snažil dozvonit na jednu ze sousedek a je to jeho známá a bohužel mu zrovna neotevřela a chce tam nechat prostě zprávu s telefonem nebo prostě tu zprávu, kterou chtěl předat, aby se tam nemusel třeba vracet nebo tak. A právě protože byl takový nonšalantní, žoviální, prostě bavil se s těma babičkama a působil na něj prostě tak jako důvěryhodně, tak mě nenapadlo, jako že by tenhle ten člověk mohl mít nějaké zlé úmysly, protože se s ním chvilku bavili, pak mu třeba tady právě ten papír nebo tu tušku dali a on mezi tím tak se nenápadně vlípnul do toho jejich bytu a tam se z něj stalo to, co je doopravdy a to je prostě bezcitná bestie. Samozřejmě jeho první úkol bylo zkontrolovat, jestli v tom bytě není nikdo jiný. Když zjistil, že tam není nikdo jiný, tak právě otočil. Z toho velkého slušňáka, žoviálního člověka se najednou stal agresivní útočník, který již požadoval po těchto starých ženách peníze. A pokud možno co nejvíc peněz, včetně šperků a všeho, co by prostě mohl zhodnotit, prodat a na tom si mohl vydělat. Během těchto loupežných přepadení se nebál sáhnout k násilí. Byť sám u soudu tvrdošíjně tvrdil vždycky, že nikdy nikoho nechtěl zabít a dokonce i tvrdil, že nikdy nikoho nezabil, že vždy se jednalo pouze jako, že jí tak jako trošku skřípnul, aby byla povolnější a aby mu ty peníze dala. Spousta žen, ať už přeživších, nebo teda bohužel těch, které ty útoky nepřežily, byly škrceny, většinou jim byla zalepena pusa páskou, byly kopány a byly fyzicky napadeny. Pro některé z nich měly zlomená žebra, měly vlastně různé pohmožděniny, modřiny a podobně. Takže já mu tou pohádku, kterou se snažil u soudu říkat, že se jenom snažili trošičku zmáčknout, aby prostě mu ty peníze dali, ale že je zabít nechtěl, tomu fakt nevěřím, protože ty ženy by si určitě takovýhle zranění neudělali tím, že by třeba upadly na zem, což mimochodem on taky tvrdil. A dostáváme se k první vraždě, kterou Miloslav Sláma spáchal 11. března v roce 2002 v Bělehradské ulici v Praze, kdy si stejným způsobem jako vždycky vyhlédl starou paní Marii Malou, které bylo 82 v té době, následoval jí do jejího bytu a tam na ní zaútočil. Ubohou paní Marii našli téměř náhodou, po několika dnech, díky tomu, že sousedka si všimla, že v její poště jsou zastrčené noviny, které se dlouho nevybíraly, což bylo zvláštní. Navíc už ji delší dobu neviděla, což taky bylo zvláštní, tak právě zaalarmovala policii a otevřeli dveře do jejího bytu. Po tom otevření našli v chodbě tašku s nevybaleným nákupem, což bylo taky zvláštní, a hlavně v pokoji našli ubohou paní přivázanou šálou k židli, která byla silně dehydrovaná, navíc měla přelepenou pusu páskou a bylo vidět, že opravdu chuděrka trpěla několik dní bez vody a bez jídla. Převezli ji samozřejmě do nemocnice, kde ji ošetřili, bohužel na následky toho dlouhého trýznění a přece jenom kombinaci z toho, že už jí bylo 82, tak ta paní na následky tohohle útoku zemřela v nemocnici. Z bytu paní Malé bylo odcizeno 11 tisíc korun. Kromě celkového vyčerpání organismu a selhání ledvin, tak zemřela také na poranění v oblasti krku. Soudní lékaři navíc zjistili, že měla polámaná žebra a lopatku, takže ten útok musel být poměrně agresivní. Jelikož paní Malá nějakou dobu byla hospitalizovaná v nemocnici a zemřela až po 14 dnech, policie měla možnost jí vyslechnout. A paní Malá se snažila co nejlépe popsat celou tu situaci, jak to bylo od začátku do konce, včetně toho napadení a včetně toho pachatele. Bohužel, hlavně asi kvůli tomu šoku a vůbec tomu stavu, ve kterém ji našli, nebyla schopná toho pachatele popsat dostatečně detailně i na to, aby mohli policisté vytvořit skicu, kterou by potom mohli třeba dát do médií, aby se začal tento člověk hledat, ten pachatel.
Druhá vražda se stala 20. ledna v roce 2003 v Maroldově ulici v Praze 4. A Sláma to měl naplánované úplně stejně jako vždycky. Nasledoval velmi starou ženu, 92-letou, téměř slepou ženu, která trpěla zeleným zákalem. Sledoval se spořitelný, dokonce s ní vyjel společně i výtahem do patra, kde měla právě ten byt. Chvíli počkal, až ta stará paní jako zajde do bytu, aby viděl, kde teda bydlí. Poté zazvonil a tím stejným trikem s tou tuškou a papírem, že chce prostě napsat svému známému, se jí vetřel do bytu. Překvapivě tato stará paní, byť téměř slepá, byla poměrně hbitá a snažila se samozřejmě bránit. Nebylo to tak jednoduchý, jak si myslel Sláma. Dokonce bojovala o život tak statečně, že zalarmovala sousedy, kteří zaslechli, že se něco děje, takže šli a klepali a zvonili na dveře jejího bytu. Bohužel se jim nedostala žádná odpověď a mimo jiné, když se snažili ty sousedy do toho bytu dostat, tak v tu chvíli tam Sláma s největší pravděpodobností byl a právě tu starou paní zabíjel. Její život bohužel nezachránili, zemřela na následky udušení. Vypadá to, že jí Sláma jednou rukou držel prostě tady ty žíly na krku, nebo tu krkavici na krku, což mi se tak jmenuje, a druhou rukou jí držel pusu, za prvé, aby nekřičela, za druhé, aby ji teda nějakým způsobem spacifikoval. Smutným faktem zůstává, že tato ubohá žena zemřela pouze proto, aby si Sláma odnesla z jejího bytu 950 korun. Třetí obětí, která nepřežila Slámův útok, byla 82-letá Jana Hovorková, která bydlela ve Svatoslavově ulici v Praze 4. Tělo ubohé paní Jany našel 30. srpna v roce 2003 její vlastní syn, který v té době žil v zahraničí. Paní Jana ležela ve své ložnici, zaházená peřinami s kašmírovou šálou nebo šátkem nacpaným v puse. Podle pitevní zprávy tak zemřela udušením a navíc také měla, jako všechny ostatní oběti Slámy, tak spoustu pohmožděnin. Při pitvě bylo prokázáno, že měla zlomená žebra, obratle a také hrudní kost. Z čehož vyplývá, že ta chuděrka musela velmi trpět předtím, než zemřela. Po tomto útoku už policie měla Miloslava Slámy nějakou dobu v hledáčku jako 33-letého nezaměstnaného muže, který velmi často jezdil právě do Prahy, pohyboval se v tom území, kde právě byly napadeny ty ženy a většinu času trávil mezi bezdomovci. Takže Slámy přivezli na policejní stanici a tam ho začali vyslýchat. Netrvalo moc dlouho a Sláma se právě přiznal k útokům, ale moc se mu nechtělo přiznávat k nějakým vraždám. Vždy tvrdil, včetně potom následně i v úsoudu, že se jednalo čistě o loupežné přepadení, nikdy neměl v úmyslu nikoho zabít a nebyly to jeho důvody k tomu, aby právě na ty ženy zaútočil. Nemyslím si, že je to něco jako polehčující okolnost, i když samozřejmě z pohledu práva je to trošku rozdíl, když jdete za účelem někoho zabít, anebo když někoho zabijete během činnosti a neplánovali jste předem tu vraždu. Po předložení důkazu během toho vyslýchání se Sláma přiznal k 42 trestným činům a všechny tyto trestné činy byly vždy mířeny proti starším ženám. Jak už nám všem došlo, jeho hlavní motivací, jak i sám Sláma tvrdil, byly vždy peníze, když se snažili okrást a opravdu se nerozpakoval ty stařenky, okrást i o poslední stovky korun, které měly, o šperky a podobné věci, jen aby si prostě k něčemu přišel. Nakonec byla ta škoda jim spáchaná, vyčíslena na asi 340 tisíc korun. Ze znaleckých posudků z oboru psychiatrie a psychologie vyplynulo, že Sláma netrpěl žádnou psychickou chorobou, je průměrně inteligentní a byl si velmi vědom toho, co dělá. Samotný Sláma u soudu bagatelizoval ty jeho činy. Stylem, že opravdu nešlo o nic tak hrozného, že těm ženám úmyslně neubližoval, že maximálně co, takže je třeba jakoby prostě chytil za pusu, aby nekřičeli a že všechny tyhle ty zlomeniny a pohmožděniny a modřiny, takže si víceméně udělali sami poté, co třeba upadli na zem. Jasně. Když se ho žalobce zeptal, a co ty kopance, škrcení a podobné takové velké útoky na tyto ženy, které musely způsobit ty zranění, protože ty zranění rozhodně neodpovídaly tomu, co Sláma tvrdil, snažil se jakovým výbavými a ne úplně moc dobrými argumenty to nějakým způsobem obhájit. Navíc se snažil trošičku jakoby znevážit i ty své oběti stylem, že to byly prostě staří lidi, kteří trpěli demencí a že byli prostě popletení a že si to prostě
prostě udělali sami a tak podobně. To rozhodně neprojevil žádnou velkou lítost nad tím, co těm ženám prováděl. Jedinou lítost, kterou projevil, jako skoro všichni u soudu, byla samozřejmě lítost nad tím, jak skončil, že ho vlastně chytili a že teď za to bude muset píkat. U soudu rozhodně nepůsobil jako nějaký tvrdák, byl takový schlíplý, prý se třásl a nebyl schopen pořádně ani moc nahlas mluvit. Řekla bych, že přesně takhle si představuju člověka, který si troufne na hodně staré lidi, že to nebude žádný velký frajer, naopak poměrně dost velký slaboch, smím-li to tak říct. A finále přišlo 6. října v roce 2004, kdy Městský soud v Praze Miloslava Slámu odsoudil za 2 vraždy a 1 ublížení na zdraví s následkem smrti na doživotí ve věznici. A vrchní soud poté v následujícím roce, tedy v roce 2006, tak toto rozhodnutí potvrdil a Miloslav Sláma tudíž stráví svůj zbytek života za mřížemi. Takže tohle byl příběh Miloslava Slámy. Samozřejmě, že média i lidé tak ho srovnávali s tím nejznámější kauzou, kdy napadali lidé důchodce, což jsou právě manželé Stodolovi, kteří mimochodem také za tohleto dostali trest doživotní. Já opravdu nikdy nepochopím, jak ubohý musí být člověk, aby se rozhodl, že bude nějakým způsobem těžit na nemocných lidech, na starých lidech, na mentálně postižených, nebo i tělesně postižených, nebo samozřejmě na dětech. Tohle to je pro mě něco naprosto nepochopitelného a fakt nechápu, jak nízký ten člověk musí být, aby si vybral takovýhle lidi. Takže tohle byla dnešní kauza, mimo jiné byla na přání. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mu dát like a pokud ještě nejste odběratelé, zajímá vás True Crime, líbí se vám moje podcasty, budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás těším u dalšího videa příští pondělí, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!